No a bílá Honda Civic, která se k nám zrovna blíží na rampu, tak to je Miroslav Kadlec a Dan Janalí. Moci jezdit tady, jezdit dál, tohle. Tam koupili. Thank you.
vozů, kdo přijíždí sem na cílovou rampu, ale samozřejmě ne poslední ve výsledkových listinách, protože Miroslav Kadlec dokončil rally na druhém místě. Posádka Miroslav Kadlec, Daniel, Jana Lík. Trošku bahna, trošku sluníčka, takový mix. Bylo hodně natáháno téma volby pneumatik a počasí, bylo hodně propírané v průběhu včerejšího dne. Jak jste volili pneumatiky vy do první etapy? I kdybychom tam dali traktory, tak to nepomůže. Bylo hodně vytáháno? Hodně. Jednou jsme měli mokré, pak řezané a nepomohlo nic. Znamená to, že jste spíš opatrně dojížděli do těchto z těch míst, kde se hodně katovalo? My jsme jeli s krokem. Já musím...